Krásný večer. Ve hře Euromiliony byla dnes, 28. července 2012, za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. První osudí 2, 12, 15, 22, 33, 34 a 35. Ze druhého osudí číslo 1. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům gratulujeme a v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 161 milion 900 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.